The hotel Marina Lucita is located in a beautiful site amidst vineyards and olive groves. Only a narrow green belt of Italian stone pine and pine trees separate it from a 600 meter long beach where you don't need any swimwear. Marina Lucita, tady to za mnou. Jediná věc, který o tom vím, že to bylo vyhlášené letovisko na turistů. Vypadá to hodně dezolátním stavu. Co jsem se koukal tady, tak to jsou spíš jako obvodové zdi a všechno ostatní je zlikvidované. Ale jdem se na to kouknout. Klasická trojkombinace. Štěrk, vomítka a sklo. Tady to byl asi očividně výtah. Bych úplně nechtěl slítnout. Jinak tady to je úplně to nejhornější patro. To znamená, to, čím jsme přišli, by mělo být něco jako recepce nebo nějaká vstupní hala. Zároveň tady už tady tím směrem, co jdem, začínají asi obytné části. Jak už to tak bývá tady u těch hotelů, tak ono to bude všechno furt stejný dokola. To znamená pokoj vedle pokoje podle šablony. Tak nevím, jestli má úplně smysl to tady jako procházet místnost po místnosti. A proč tady to říkám? Protože tady ta horní část, v který my teď jsme, tak má, myslím, že 3 patra. A směrem k moři, což je tam, je další řada nějakého, jestli ubytování, nejsem si jistý. Já jsem tady úplně nechtěl chodit na ten balkon, protože na každém tom balkonu, já si myslím, že tady, jak je ranec střepů, tak tady byly nějaký takový obrovský francouzský okna nebo něco, který jsou už prostě vymlácený. Ale aspoň vám zkusím ukázat to, o čem jsem se bavil. Tamhle to je ta další část hotelu, kam se půjdeme podívat za chvilinku, jenom co si prolezem tady ty zbývající 2 patra. Jsou nepříjemný jako svině. Takhle, tohle je pokoj. Zatím je koupelna, tak vypadají úplně všechny. Jo. Jakože doslova. Že myslíš, že to nemá ani smysl procházet? Já jsem si to tak nějak jako myslel, no. A tam je ještě jedno patro, je jakoby, jako podzemí, když to teď řeknu, jako? Dolů ještě, o patro. Tady dnes podle mě jsme na tunelu. No tak jo. Ještě v blesku dám tohle. Tady to vypadá teda o dost zdemolovanějš. A to jakože podstatně. Říct, že tyhle ty museli mít super výhled. Tohle bych typoval na nejhorší pokoj celého hotelu. Prostě výhled do zdi.
jsou nejlepší nápady, ty vole. Chodit sám tady do nějakých debilních temných chodeb. Blbým popuštěným hotelu. Jste tady? No, tak asi jedem zase solo, to vypadá. Tamhle nahoře jsme byli před chvilinkou. No, tuhle část hotelu máme za sebou. Myslím si, že je ještě dole jako spodní patro. Možná se půjdeme kouknout tam, ale... Cože? Už šel prima. No jasně, ale... No, sešel jsem, volal jsem na vás. Tady to jde v pohodě, tady to jde v pohodě, pojďte. Jsme vy jste mezi tím zdrhli, no. A jo, to jsem se ani nevšim. Bazén? Kámo, netvrď mi, že tenhle hotel neměl bazén. No, když by to bylo tma čistá, tak nefiju fotovat.